12 z celkových 16 týmů Global Champions League se představilo v pátečním semifinále Supercupu, který hostí libeňská O2 Arena. 4 z nich se v Praze letos představili úplně poprvé, neboť měli zajištěn přímý postup díky umístění na předních příčkách v základní části seriálu. Mezi nimi byli i pražští Lvi. Laťku hodně vysoko postavil již 3. celek na startovní listině. Falkensvár United totiž dokončili s pouhými 4 trestními body, když Markus Enning s Valachem Priam di Rosé a André Thiem na klisně DSP Čakária nezaznamenali žádnou penalizaci. Pouze John Whittaker ve dvojici s Valachem Equin America Unique de Frank měl jednu chybu. Tento celek udržel vedení až do konce, čímž si zajistil nejvýhodnější startovní pozici v závěrečné nedělní části. Ostatním celkům trestné body rychle přibývaly a čistých jízd nebylo k vidění mnoho. Za Prague Lions, kteří vstupovali do kolbiště až jako 3. od konce, odstartoval jako první Peter Devos na NASCARovi Van Siamhov a do cíle dovezl 4 trestné body po chybě na kolmém skoku s číslem 8. Také Anna Kellnerová v sedle klisny Catch Me If You Can Old jednou chybovala, a to na úvodním skoku trojkombinace, která byla 6. překážkou v kurzu. Na stejném místě schodil bariéru i Niels Breinseels s Deluxem Van TNTL. Jenže pak přišla ještě chyba v závěru parkouru a celkových 16 trestných bodů znamenalo průběžné 5. místo. Jenže na startu ještě byly 2 velmi silné týmy, Stockholm Hearts a Berlin Eagles. Za první jmenovaný tým nastoupil nejprve Oliver Filipertz na klisně H&M Legend of Love a ten dovezl do cíle 12-bodovou penalizaci. Jeho dvojče Nikola Filipertz s klisnou Katangou Van Het Dingesov přidal dalších 8 bodů a bylo tak jasné, že pražští Lvi si mohou být jisti s postupem do finále. Peder Fredriksson s Valachem Catch Me Not S přidal na konto družstva dalších 12 bodů. Vítězové základní části seriálu Berlin Eagles nazbírali ve složení Ludger Berbaum s klisnou Milou, Eon McMahon na klisně Chakra 9 a Philip Weishaupt v sedle Valacha Kobeho 20 bodů a jen díky součtu času 216 sekund a 14 setin postoupili do finále ze 6. místa. Stejné skóre měli i Paris Panthers a Saint-Tropez Pirates, ale kvůli pomalejším jízdám pro ně Supercup v Praze skončil. Nejinak na tom jsou i Rome Gladiators, již zmínění Stockholm Hearts, Hamburg Giants a Istanbul Sultans. Soupeři pražských Lvů budou v neděli Falkensvár United, Madrid in Motion, Miami Celtics, Shanghai Swans a Berlin Eagles. Šťastní pražští Lvy po historickém postupu do finále Supercupu, kdy se všechno podařilo úplně jak mělo. Niels Breinseels, you had 2 mistakes on a very demanding course. What were your thoughts after the first fault? Because I think it was a very light fault. We thought it will stay, but it fell down. Yeah, maybe I was not really lucky today, but it's not only about that. Maybe I have to ride a little better on Sunday. It was a really light fault, first fault. What I thought after that, that I had tried to stay clear, which not happened on the last fence. Actually, my horse jumped pretty good, so I'm really looking forward to Sunday. I think he's actually in a good shape. When the mistake on the last came, did it come through your head that this mistake could cost the finals? Yeah, of course. The only thing I was doing was hoping that it was not my fault that we didn't could get the final, you know. But okay, you could see today was a really tough course. Lot of top horses, top riders had mistakes everywhere. So it's really sport of the highest level and really excited. Niels sice není úplně spokojen se svým výkonem, ale nakonec se všechno podařilo. Ta první chyba na vstupu do trojkombinace byla velmi lehoučká. Všichni jsme viděli, že to bylo tam zůstane nahoře, ale spadlo dolů a potom na poslední překážce Niels v první chvíli byl hodně smutný, ale nakonec se to podařilo. It was a long journey and you are for many years a member of the Prague Lions. How does it feel to come to the finals after all? Yeah, it feels very good. I'm really happy to be a part of this team. We are growing every year. Yeah, it's just very good feeling. I like to come here. I like the show. It's an amazing show. It's just one of the best shows in the world. I hope we can stay here and that we can ride a few more years here. Velká satisfakce pro Nielse Breinseelse. On sám říká, zeptáme se na to za chvíli Anny Kellnerové, že tým se zlepšoval sezónu po sezóně. Sám říká, že toto je jedna z nejlepších show v tomto sportu a proto je šťastný. Peter Devos,
We thought probably that your horse was a little bit scared of the Czech flag, of the jump. Was it a reality? Yeah, when I came in, I wanted to show him because it's always a little bit of a spooky fence. And then he spooked it a little bit, but okay, I was lucky that I showed him. So then I also knew that afterwards he would jump it. But anyway, I needed to be a bit careful for it, yeah. Všimli jsme si, že Peter ukázal ten legendární skok s českou vlajkou svému koni už předem. Přece jenom to v těch posledních letech dělalo hodně koním problémy. The course was very demanding. How would you describe it? I think the first jump of the three combination and a few other fences were tough. Yeah, I think the whole course was very tough till the end. Were very difficult lines. A lot of effort from the horses because it was quite big. It was very big. But okay, it's also normal. It's a semi-final, so we're jumping for a lot on the game, and it's normal that it's a big course. But yeah, a lot of faults everywhere, also from very, very experienced and good combinations. So it proved that it was not so easy to qualify. So I think as a team we did a great job here. Our goal was in the beginning of the season to qualify for the semi-final, and we achieved. And now the goal was here to qualify for the final, and we achieved again. So I think we can be very proud on our team and our work together. Is it even possible after that tough semi-finals to save some energy for the finals? I think our horses jumped very, very good, and I think we achieved what we came for. And now on Sunday we're gonna give everything we can, but everything will be bonus. So it's gonna be a very difficult course again, but I think our horses jumped it, to be honest, very easy, the three of us, I think. So I think there's energy enough to have a day rest and energy enough to perform again very well on Sunday. Na to, jak byl kurz těžký, tak Peter si všímá, že koně skákali z týmu Prague Lions přece jenom s přehledem, a byť se to nezdá, tak se snad podařilo ušetřit i nějaké síly do finále. Cílem deklarovaným Prague Lions bylo postoupit do semifinále. To se podařilo, on mluvil o tom, že všechno ostatní už byl ze jejich pohledu bonus, a ten velký bonus se skutečně podařil, což je samozřejmě pro Annu Kellnerovou jako manažerku týmu velké zadosti učinění. Bavili jsme se teď o tom s Nielsem, že to byla dlouhá cesta od roku 2018. Jak se vyvinul tým Prague Lions? Přestože samozřejmě sestava se měnila, ale jak je vidět na Nielsovi na vás, tak to jádro v podstatě zůstalo stejné? Je to tak, sestava se za posledních pár let trošku změnila, ale vlastně s Nielsem závodíme spolu už dlouho a musím říct, že i když Peter je vlastně v týmu první sezónou, tak i kvůli tomu, že jsme valnou většinu sezóny museli odzávodit ve třech, tak si myslím, že jsme si vytvořili hodně silný takzvaný team spirit. Hodně jsme spolu trávili čas a myslím si, že i díky tomu jsme pak opravdu pro sebe to chtěli vybojovat vzájemně, a tady to si myslím, že byla taková třešnička na dortu pak pro nás. Když se podaří hokejistům nebo fotbalistům cenný postup, tak hráči často říkají, že důležitý je ten tým a že ten jejich samotný výkon nebo kdo dal gól nehraje až takovou roli. Nicméně určitě bychom neměli zatajit, že možná ten váš dnešní výkon s Catch Me If You Can byl možná jeden z vašich nejlepších výkonů v rámci Supercupu. Tak co se týče týmu, je to týmová soutěž a kdyby jsme tady nebyli v takovéhle sestavě, tak bychom se tam nedostali, takže výsledek je to excelentní úplně každého z nás. Jsem ráda, že jsme to skečí odskákali dobře a že se nám podařilo podat silný výkon, a doufám, že takhle budeme skákat nadále. Vy jste sledovala jízdu Petra Devose už z kolbiště, co takhle člověku běží hlavou? Já upřímně jsem se na něho v podstatě nedívala vůbec. Dávala jsem pozor na to, kde jsem skečí, aby se mi ukázala všechny skoky, které jsem mi ukázat chtěla, a soustředila jsem se na to, aby jsme byli správně namotivovaní vlastně na náš start, takže jsem se opravdu soustředila jenom na nás dvě. Z těch chyb dnes na tom kurzu vašeho týmu se dvě přihodily na překážce 6A, tedy u vstupu do trojkombinace. Čím to bylo tak obtížné? Tak ten nájezd sám o sobě byl těžký, takhle z rohu, a hlavně ten oxer, vlastně Ačko bylo opravdu velké. Na druhou stranu bylo potřeba tam přijít poměrně v klidu, protože jinak bychom zase mohli mít chybu na Bčku, takže vlastně vybrat si, jakým způsobem to přesně najet, bylo velmi obtížné. Myslím si, že se podíváme oba dva na video, vyhodnotíme, co jsme tam udělali dobře a špatně, a zkusíme to změnit na další den. Jak bude trávit tým Prague Lions teď ty zbylé hodiny do nedělního finále?
první půjdu dát pusu rodině a kamarádům a pak uvidíme. Pak si asi na chvilku sedneme a budeme muset nechat adrenalin trošku vyprchat, protože teď jsme ho úplně plní, musím říct. Moc blahopřejeme a budeme držet palce do nedělního finále. To byly Praští Lvi.